Takže má 17.05, je pátek, člověk by si myslel, že pohodička. No, bylo se na to těšit fakt. Takže nejen, že mám starý zrychlovač 11.06, zase s cedulama samozřejmě. Sice trochu čistýma, ale tak nečitelnýma, prostě stojící, že sedím, že tam vůbec něco přečtou. Ale hlavně je tady taková originální, zase kuriozitní závada, že si měla vozovna tady nějak podělala tlačítka. Takže nejen, jo, že zavřu, sledujte, jo, zavřu. A vždycky jsme byli zvyklí, a ve všech kartotách to tak je, že když otevřu dveře doleva, otočím to doleva, takže se otevřou všechny dveře. Ne, tady to je, že se otevřou pouze první dveře, ostatní zůstanou zavřené. Když to zavřu a otevřu doprava, která ukazuje ta debilní šipka, tak se otevřou všechny dveře soupravy. Takže je to děsně potom zmatečný. A klidně se vám stane, že po zvyku na výhybce otevřu, prostě chci otevřít jenom dveře pro sebe a jít si výhybku a otevřu dveře celé soupravy. Samozřejmě je to nebezpečný, může někdo vypadnout pod auto a koho zavřou zase jenom řidiče. Proto říkám, a je to fakt pravda, že vozovna písárky je nebezpečná pro tramvajový provoz. Jejich debilní úpravy vozů, co furt tady vyvádí, pojďte se na ty cedule, jo? To je naprosto protestující načítel. To je umytí, doslova do čisté roči. No, jejich větší úpravy vozů, kde po něco předělávají, jak se jim zachce, takže přijde na vůz a nevíte, kam se má to otočit, který tlačítko, co zmáčknout, jak to podržet, aby to fungovalo, dobře to má. Tak na to prostě kašou, udělat tam šipku nějakým fixem a říjte se podle toho. Jako kde jsme? Ta tramvaj musí být ve stavu, který je bezpečný pro provoz, jo? Jestliže se naše kadvojka otevírají dveře vozu, otočení doleva a mal se tedy otevřít všechny, tak to tak bude opravený. A nechci slyšet, že to někomu nevadí. Mně to teda vadí a říkám, bude to vadit tady vozovně, protože to je fakt na stížnost, na těžkou stížnost. Tak. Chci odevřu celý a vypruju to a jdu na jízel. Seru na ně.